promiňte, to mě mrzí, to mě... Nic se nestalo, vůbec nic se nestalo. Nechcete si té polévky trochu připravit? Ale to bych prás, to... Pane kanovníku, a jaké je to moje poslání? Ale pakáre, myslíte si, že teď je vhodná chvíle mluvit o poslání, když jíme polívku? No jo. Tímhle se teda nacpem jak četnický strážmistr ze Syrej. Ano, pakáre. Četnický strážmistr v doprovodu prostého četníka. Přišel se představit paní hraběnce de Syrej. Ta hraběnka byla dáma, proslulá svou štědrostí, tak mu nabídla šálek čaje a pár sušenek. No a když pak dopil svůj čaj, hraběnka se zeptala, jestli mu má dát ještě jeden. A strážmistr na to řekl, díky madam, já se už nacpal. Nic lidi nezblíží jako jídlo. To je jiný, než žrádlo v base. No, musím uznat, že jste rozhodně moc dobrá kuchařka. A biftek, tak pěkně krvavý, jak vy ho děláte, musím říct, madam, je přímo báječný.